Tak si ukážeme dnešní podmínky v Melku. Jak vidíte, klasicky jsme na nabíječce, ale hlavně dneska je tu opravdu už ledovo, takže auto je takhle krásně, vám, že to bude vidět, krásně celý ledovatý, že oběhnu, taky ten předek je nádherný. A co týče pneumatik, tak máme Pirelky Soto Zero a ty samozřejmě mají moc hezký grip v zimě. No a tady na okruhu teda bohužel jde jenom o to, aby nás dobře udrželi v driftu a to se zatím daří, takže doufám, že ještě něco tady vydrží a něco tady najedem a nějaká sranda bude. Tak ještě mám radši záběr takhle celý zvenku, ať je vidět líp to celý zledovatilý auto, že je to fakt jak umělecký dílo. Nějaká nová PPF folie asi. A ty kola taky, ať je vidět pořádně, jak nám posloužejí. A kontrola vzorku, zatím paráda. Tak můžeme to. Tak teď se uvidíme, že Felix u toho i nadává teda. Teď jsem zvědavej. Ale radši předešlu, že tam má teda letňáky, což v zimě vždycky nedoporučuju. Oproti našim Pirelkám Soto Zero dneska. Tady jste vždycky tady proti proudu. jo, takhle ano. Léče zimáky, zimě letňáky. Jo, Felix je svůj. Přesně, drž to. A teď si to trefí mezi gumy. Teď jsme tady měli. Můžeme to pokoušet přesně na tak. začátku. Správně to vzdal, nemá se nechat hecovat. Nebo to špatně skončí. Jo, ne, to byla fakt blbá pasáž tamhle. A tady máme právě tu jinou. I ráno mě upozorňovali sami tady lidi z okruhu, že to dávají málo kdy, tuhle konfiguraci. Tak, tady je grip. Asi to nebude teď za náma vidět vůbec. A teď pěkně do cílovky. Tady je strašně gripu, do prdele. Kurva. Jsme prdeli. Tak, máme to i s nějakými lehkými ženami. Když jemníci uvedu Felixova slova. Teď za náma jde nějaký ještě kompost, ale dobrý, snad nás objede. Takže teď i nějaký záběr dopředu. No, snad... kousek. Nevadí, jestli se sklouzlo teď. Teď teda nedá tady zadkem pusu do tohohle, dobrý. Tak se to zvládlo. A teď máme tu rovinku teda prodanou, nevadí. A tohle už je zase lepší. A pěkně dolů. Jsou pěkně posunutí. No, právě, to o 2 metry někdo posunul ty svodidla. Někdo se s tím nebál. Tyjo, super nájezd. Že to bude těžký brzdit fakt pod úhlem, aby jsme trefili mezi ty gumy, no. Tady je to opravdu těžký. Pěkně prokličkujem. Hurá, ještě jeden přehoz, druhý a jedem tam. To nevychází tady. No, tady je to hodně na prudko. Jeden mezi drift. Já jsem zkoušel normálně plyn i brzdu ťuknout, jakoby. A pak se mi to tam stočilo trochu líp. Aha, stopka, červený prapor, takže buď se někdo pohrál moc, anebo jenom vypouštějí tamhle kolegy hasiče, co tu trénujou vedle nás. A teď si dáme ještě jednu vracičku pěkně. Projedem. Co už to konečně projedem tohle? Jo, to půjde, teď to půjde už. Jo. A do cílovky pěkně bokem. Před náma, jo, bacha, jde zprava. Ty vole, To je blbec, no. Jak někdo říkal, no, Rakušáci jsou Němci v teplákách, takže dodržují sice předpisy, ale tak nějak trošku to zadrhává. Jako vylekal. No, teď to bylo blbý, no. Protože 3 auta na cílovce vedle sebe a ještě když každý z nich klouže, není úplně ideální situace. Kurva, ještě chvilku a bude celá. Ono to tady půjde. Teď to byla ty 2 dlouhé zatáčky za cílovkou a Felix to dal pěkně. A teď už se zblížíme k té techničtější části. Jo, super, zadek měl tendenci nás předběhnout, ale to tam, jo. Tyjo, tady už někdo popostrčil gumy, jsme koukali. Tak? Asi nějaký sloník. Že byli o 2 metry strčený do silnice, takže celý val gum. Takže to nemohla být malej ťukanec. Ale tady to trefit bude teda sakra těžký. Tam je vlastně s Felixem takovou výzvu pro dnešek, ale popravdě se bojím, aby jsme nejeli oba dva s obouchaným autem domů. Strčili gumy, který tam běžně nebejvají. No. Tak, poklidná otočka. Asi nejpomalejší část dnešní konfigurace tratě. A zase do cílovky, tady přesně
zase byl cítit grip a už ho to zase pouští. Tam jsou 2 auta hlavně. Jo, zkusím zabrat, jestli bude vidět, jo, že tady pustíme. Jsem měl málo plynu nebo co? Felix se odvážně lízl předkem málem gumy. Ale paráda, teď krásně dlouhá rovinka bokem, krásně to klouže. Ty jo, a teď jsem myslel, že přetočíme a nepřetočili, paráda. Jo, jdeme dále, jo, přesně, rychlá reakce. Je to 3 na větší než posilovně. To rozhodně, ty jo. Kdo ví, jestli ta kamera zabere ty bicáky, jo. Tady je to strašně těžký, tady strašně cítně se budeme se dobržďovat. Já taky furt nevím, jak tady poslat. A třeba to najdem dokonce dne, od toho ten trénink je, tyjo. Tady zase někdo už ťukal do gum. Jo, přesně, ještě jednu přeosku, jo, přesně, a hned druhou a půjde to, jo. Hold klidně skoro zastavit, ale příště to bude ještě plynulejší určitě. To bude super. A tohle je na rychlost strašně velkou, viď? No fakt po vnějšku, jak jsem říkal, já jsem jich rychle naváděl, ať to veme z vnějšku a jakoby to zavírá dovnitř a pak to jde projet nejlíp, no. Prostě větší rychlost a fakt jako nebyla se... No, ale právě pak se dá líp zmoderovat, když se to veme vnitřku, tak je takový úplně tam blbý, no, je tam lomen na 2krát a najednou tam je kdyby není místo, no. Jo, pěkný, teď to hezky vyšlo. Zaberem si tady jedny gumy, druhý minem a teď to protáhnout, jestli to půjde, tyjo. Kurňa, tam blekaly pěkné rychlosti už. Zaberem si tady kamarády nějaký. Dobře, tak necháme ještě jedny kamarády projet. Aha, nebo mě nás pouští. Dobrý. Pozoral jsem byl v trávě. Tak, konečně byl i agrodrift s Teslou. Jinak tady dělají samý Bavoráci, jsem viděl od rána. Takže super. A teď schválně, jestli se podaří nacitovat, tady to chce pod úhlem trefit mezi tyhle gumy. Takže to bude maso. Tak, už jsme zase dojeli jednoho kámoše s kompostem. Jo, super, už to vypadá líp tady. I ta přehazka dvojitá. A teď po vnějšku, jdem na to. Ještě plyn a teď ubírat si myslím a je to v pohodě. Jo. Tam to chce prostě z vnějšku nakouřit a pak už to je v klidu. No. To jo, odvážně. Kloužím si skoro celou cílovku. Na Teslu úplně božský výkon. Už to rozmrzlo, už to je lepší. Jo, už začínají fungovat letňáky na ledu. Už nám to ukazuje dokonce krásný 1 stupeň. Ty jo, paráda. A jo, už i tato zatáčka najednou dává nějak smysl, ty jo. Super. Jo, tady pěkné rychlosti blikají na displeji, doufám, že to bude vidět. Jo, paráda. Stihl rychlej přehoz, ještě jeden. A jsme v nejnižší pasáži v okruhu, paráda. Teď to jenom protáhnout zase až nahoru a tam schválně nacitovat brzdou mezi ty gumy, no. A teď to citovat. Ty jo, ale dobrý. Ty jo, paráda, kurník. Tak to je mazec teda tohle. Tak o tomhle se nám od rána snilo. A Felix to první splnil, tyjo, tak teď to bude na mě. Takže si pojedu s bouchlejma dveřma domů, tak za to může přesně tenhle moment. Tam mají GR-ko. A zase, jo, tady to chce prostě víc plynu po začátku a pak moderovat ho. No, on mě docela znervozňuje, no jasně, protože no. se lepí. Jo. No, divoký GR-ka, jako vždycky. Mám fakt strach z tohohle.